Prosíme tě, Pane, přijmi ve své dobrotě modlitby svého lidu a osvěť naši mysl světlem svého Ducha Svatého, aby ti byla milá tato naše oddaná služba a sloužila k rozkvětu své církve skrze Krista našeho Pána. Nyní papež František pronese dlouho očekávanou formuli svatořečení. Sante indivisibile Trinitatis. Ke cti svaté a nerozdílné Trojice, k povznesení katolické víry a k povzbuzení křesťanského života, mocí našeho Pána Ježíše Krista, svatých apoštolů Petra a Pavla a naší mocí, pozralém uvážení a vzývání božské pomoci i po poradě s našimi četnými bratry v biskupské službě, potvrzujeme a prohlašujeme blahoslavenou Terezii z Kalkaty za svatou a zapisujeme ji do seznamu svatých. Ustanovujeme, že jí má být v celé církvi vzdávána zbožná úcta ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Od tohoto okamžiku se celá církev raduje z daru nové světice matky Terezy z Kalkaty, kterou papež František slavnostním způsobem zapsal do seznamu svatých a tím rozšířil její úctu, její kult v celé katolické církvi. Relikvie k oltáři, relikvie matky Terezy přinášejí jednak sestry misionářky lásky, postulátor kanonizačního procesu otec Brian Kolodějčuk, který je z řádu misionářů lásky, a také Marsilio Haddad Andrino, který byl zázračně uzdraven na přímluvu světice.
Jménem svaté církve děkuji vaší svatosti za uskutečnění svatořečení a pokorně žádám vaši svatost, aby nařídila sestavit o ní apoštolský list. Literas apostolicas dignetur decernere. Decernimus. Svatý otec říká, nařizujeme jako odpověď na prosbu kardinála Angela Amata, prefekta kongregace pro svatořečení.